vás Mildr u dalšího pokračování Jurassic World Evolution. V předešlém díle jsme vylíhli tohleto mazlíka a dneska budeme pokračovat v misi, kterou jsme rozdělali už minule. Měli jsme vylíhnout Velociraptora Diplodocuse, nicméně máme je udržet pod mírou komfortu po dobu 3 minut. A zároveň asi nesmí... No jo, zařvi si, zároveň nesmí nikdo z nich umřít. Takže jdeme na to pomalinku. Já teda mezi tím budu posílat expedice. Aha, ono se objevuje, ale neextrahuje se vůbec nic, koukám, což je špatně. Každopádně nezapomeňte hodit palec nahoru, vpravo dole dát odběr mého kanálu. Vedle odběru kliknout na zvoneček, abyste dostávali opravdu všechna moje nová videa. A dole v popisku pod videem je odkaz na moji facebookovou stránku, kde je veškeré info o natáčení. Kam též dávám odkazy na nová videjka, tak je tam odkaz na stream. No, tady to malinko poprodá... Ne, to jsem nechtěl prodat. To dáme extrakt. O, oh, Gallimimus, úplně novej genom, super. To jsem docela rád. No, pošleme to tady na expedice. V téhle části bych to chtěl vytěžit teda komplet. A rychle se pustíme, teda ještě po tý, co... Tady vyřešíme nějakou nákazu. Tak se pustíme do tohle úkolu. Takže my musíme v podstatě postavit dva ohradníky. To je základ a do nich zavřít naše milé dinosaury. Já si myslím, že takových 5 vrstev ohradníků by snad mělo teoreticky stačit. Samozřejmě to nechci nějak podceňovat a možná jich udělám 6. Tak, teď potřebuju uspat ty dva, kteří z toho budou účastnit. Jo, tenhle ten spodní je ten náš, který ho budu potřebovat. Další věc je, že jakmile tady z ohradníku odstraním jednoho velociraptora, tak ten druhej tam bude sám, takže mu tady musím vylíhnout kamaráda. 78 plus 40%, co to tady sakra mám? Jen takováhle bída? No, asi jo. Tak, to by byl první ohradník. A teď tady samozřejmě je potřeba udělat ohradník ještě pro velociraptora. Kde těch otoček by bylo lepší udělat co nejvíc. Takže, prvně přemístíme Diplodocuse. A až za nějaký moment můžeme přemístit velociraptora. Protože Diplodocusovi bude trošičku déle trvat, než přejde do stavu naštvanosti. No já si myslím, že tohle by pro velociraptora mohlo bohatě stačit. Ranger team returning to base, to bych neřekl. Tady se mi nějaký neřádstvo docela rozšířilo, takže se vraťte to tam vyléčit. A honem rychle. Tak, dáme další researche, máme jich tady hodně, budovy a podobně. Genetický materiály jsou v klidu, koukám, že už nám přišly vykopávky, takže se o ně též postaráme. Mezitím se nám přesouvá ten Diplodocus, což je dobře. A tady už máme 100%, takže tu můžeme jenom prodávat a získávat z toho peníze, aleluja. Krásných 5 melounů máme, tady se to bude dělat 5 až 6 minut. No, co ten uspanej tady? Jako uspanej tady může být, jak jsou na tom staty,
je celkem najedený a napitej, takže by to nemělo vadit ničemu. A za chvilku tenhle ten Velociraptor bude též hotový. No, pak tady máme ještě Most Combat Victories, to znamená, že bychom Tyrannosaurovi Rexovi mohli dát něco na boj, vylíhnout. Potřebujeme, aby sejmul nějaký dva dinosaury. A pak máme vysadek expedici pro nějakou velkou obří fosíly nějakého bíložravce, no, tak snad se nám zadaří. Tak, jak jsou na tom hotely? 1% přeplněnost, to znamená, že bychom tady mezi tím, co Diplodocusovi bude klesat komfort, bychom tady mohli postavit nějaký hotel. Otázka je, v jakým úhlu. Tak, výborně, další dva kousky tady máme, to by nám mělo na chvilinku stačit. Tady to spojíme. No a taky bychom měli udělat ten bowling, aby tady měli zase nějakou další tu zábavu, že jo? Když už jsme u toho. Takže, Diplodocus. 85% komfort, to je ještě slabota. Protože Velociraptorovi to klesá mnohem rychlejác. Takže vypustíme zatím toho Triceratopse. A otevřeme tenhle ten výběh, který vede přímo k T-Rexovi a podíváme se na ten fight rovnou aj. Když už jsme u toho. Koukám, taky bychom tady mohli udělat nějakou trávu, ať to tady není tak chudý. Koukám, T-Rex nečeká, už běží rovnou k němu. Aha, tak jo. Evidentně se s ním chce mazlit už tady. Wow, koukám, tedy Ceratops zdrhá, ale asi mu to nebude moc platný, protože nebude mít kam. No a já se teda pokusím ještě odebrat tu trávu z té vody. Tady ať je prostě jenom voda a není v tom nějaký bordel zelený. Ať to fakt působí jako krásný rybníček. No já jsem teda myslel, že T-Rex se s ním bude bít, popravdě, a ono se mu nechce. No tedy Ceratops by se popravdě mohl běžet napít alespoň semka, protože tady má loužičku, nemá tady teda krmení, to bychom taky mohli zařídit. A rozhodně nechci vypouštět Velociraptora dřív, než se... Tak co, pobijete se už konečně, běží mi čas, potřebuju to nějako řešit. Pokud tam jenom nečinně budou běhat, tak to pro mě není vůbec žádný žůžo dobrodružo. No dobře, tady zavřem teda tu bránu. Research complete, nádhera. Takže vyzkoumáme si další budovu a to je asi poslední research, který tady budeme mít. Tak, open gate. Teď by bylo fajn, kdyby ten Triceratops. Tak já nevím, tomu mám dát krmítko sem? Asi jo, já musím dát krmítko. By čistě teoreticky se mohl teďka rozběhnout po tom krmítku. Ale já už nutně budu potřeba pomalu přesouvat toho Velociraptora, protože tady tomuhle už začíná klesat tahle ta míra sem. Tak Triceratops, dělej.
Velociraptor. Já nevím, no, asi ho už přemístím pomalinku. On tam prostě nechce do toho výběhu, no tak mu tam pomůžem. Nedá se svítit. Pač já už pomalinku budu potřebovat přesouvat tohle semka. A tuhle bránu zavřeme. Když tam nepůjdeš po dobrým, tak tam půjdeš po zlým. Holt, budeš teďka krmení pro T-Rexy. Já vím, že si to uvědomuješ, ale... Víš co, já tady plním důležitý úkol a trošku mi to komplikuješ, popravdě. A neprodávat, protože tady bude DNA extrakce. Tak, výborně, už je uspanej, takže transport proběhne sem. A teďka už tady můžu otevřít bránu pomalinku. Teda až ho zvednou a vypustíme dalšího velociraptora, protože tenhle ten za chvilku taky bude v diskomfortu. Jo. Už má složku sociál. Špatně, špatnou. Dělej, už ho zvedej. No co ty, začínáš být nakrklej, tohle ti sem za chvíli přivedu. Výborně. No, myslím, že velociraptora už bychom mohli releasnout. Je to vůbec vadit nebude a tady mu otevřeme, že bys vypadl, abych mohl k té bráně. Tak, běž ke kámošovi, 97%. Už by to mělo stoupat, co nevidět. 98, nádhera. Teď ještě potřebuju vylíhnout jednoho, dáme třeba Changiho. To by snad mělo stačit. Ježíš, on jde semka za ním, no to jsou matláci. No nic. Co se dá dělat? Velociraptor už bude v diskomfortu. Diplodocus už je v diskomfortu, už mu uplynula jedna minutka. Mě to trošku zdrželo. A my už teda můžeme postavit i ten bowling, tak já ho sem dám, protože to znamená peníze, samozřejmě. Příjem pro náš park, šťavnatej příjem amerických dolárků, který jsou prostě potřeba. Co zajímavé, jak se ty budovy můžou překrývat někdy. A, go to fight. Už tady máme boj. Už tady máme konečně ten boj. No to si děláš srandu. Když to vyhraje ten Triceratops, tak mě normálně šlehne. 22%, 45%. Oh. To by byla sranda, kdyby T-Rex prohrál. I to je samozřejmě možné. Cože? Oni se přestali mlátit? To se mi nějak nelíbí. Já si myslím, že boj zase začne. Musí co nevidět. No a co my tady? Tady se zatím držíme, nějaký Changáci tady jsou, Drakorexíci, Korytosaurusové a tak dále. No, jak jsme na tom s expedicema? Já jsem žádný ani nevyslal, tak to se nedivím, že tady nic není. Buildings máme komplet, tohle taky komplet, ploty komplet. Dobrá, výborně. V researchích už není vůbec nic. Tak, a velociraptoru se snaží dostat ven, protože už je na tom zlé. Právě mi tady rozbil Fences. A tenhle už tady začíná taky bušit, no. Protože má diskomfort pouze 15%, ale musím udržet ještě 2 minuty, všecky. Go to Hemondle, výborně. Go to fight. Jo, sakra. No vidíte, aspoň jsme stihli to, jak ho tady zakousel. Na jo, šikovnej klub. Teďka by to docela chtělo toho T-Rexe jako malinko vyléčit, no. Ne, špatný výběh. Tady běž.
Tam jsou velociraptoři, tam nemáš co dělat. Bohužel už je tam, nedá se svítit, tak to tady budu muset zavřít. To je taky budu muset zavřít. Close the gate. A... musíme ho uspat. Ten už se tady proboural, ten už to taky docela buší tady. Tak mu to tady zase opravíme. Už jenom minutku vydržet a bude to fajné. Tak, tady tu mrtvolu můžeme dát fuč. T-Rex bude za chvilku vyhýlovaný, alespoň doufám. Protože je potřeba, aby porazil ještě druhýho protivníka. A bude to docela dobré. Tak, výborně, tady získáváme nová šťavnatá procenta genomu u různých dalších druhů. Čeká, kde on je. Aha, on buší do tohle, tak to je dobře, to bychom mohli zbourat tyhle dvě. A... zase je postavit. Takže jsme víceméně na začátku. Ale stačí ho udržet už jenom 11 vteřin, což je super. A... páni T-Rex, jak po nich běží. Wow. Utečte, kluci, utečte. Dobrý, stihli to. A i když je Changi uspanej, tak zdá se, že velociraptoři po něm nejdou. Tak. A teďka je máme zase udržet nad mírou jejich komfortu. To znamená uspat. Uspat a vrátíme zpátky do výběhu a problém by měl být vyřešený, teoreticky. No a uvidíme, co po nás budou chtít potom. Jak je na tom T-Rex, životy mu jdou nahoru, což je dobře. Já teďka nesmím dovolit, aby mi umřel, takže musím velmi, velmi opatrně. No a co vůbec máme za nová dina, která bychom mohli vylíhnout? Triceratops, Torosaurus se už mám. Styrokosaurus, jestli se nepletu. Myslím, že tady žádný Styrokosaurus se... už jsme je taky vylíhnuli. Changigosaurus, ty bychom už měli mít. Deinonychus, Parasauroplus... Brachiosaurus, wow. Brachio a Diplodocus. Mohli bychom Brachio vylíhnout, popravdě. Vůbec bych se tomu nebránil. A ještě nemáme kompletní genom, ale tak jako ono to zas tak moc nevadí. Aby byla prostě návštěvnost parku, že jo. Takže Ranger Team 1, máte tady úkol tohle doplnit. A zdá se, že tady chlapci už jsou uspaní konečně, takže transportujeme zpátky. Tohle je Velociraptor, takže ten přijde sem. Jo a tenhle vlastně přijde taky sem, takže ono je to jedno. No a T-Rexovi už bychom mohli dát krmení. Další. Máme tady Control Room, to znamená pošleme další expedice a jdeme zkoumat DNA. Tady už koukám, máme všecko, budeme mít 100%, takže nás to nepustí ani dál. Tady budeme mít další 3%, takže skončíme na 97. No a 360 tisíc jako bonus, krása. Teďkonc už v podstatě musím jenom poprodávat ty fence, protože to tady rozhodně nechci, aby strašilo. Protože takovýhle výběh si nepřeje opravdu žádný dinosaur a já taky ne. Demoliční mod, jo, přesně tak, drtíme. Nicméně tady ten výběh bude platit. To zase pozor, to nesmíme zbourat ty boční zdi, jenom ty vnitřní. A hlavně opatrně, abych neporušil tady tu. Tak, super.
Jak jsme na tom s návštěvníky? 0% přeplněnost, nádhera, ježiš, tady běhá lidí, no krása. Možná bych jim měl taky usnadnit trošku tu přepravu a udělat tady monorail, pokud ho vůbec máme ještě, otázka. To je otázka číslo 2. Jestli máme monorail. Tady už máme 100%, takže fuč s tím. Brachiosaurus, na tom se ještě teda maká. Torosaurus, Triceratops, Rex, Parasaurus. Parasauři, ti by mě docela zajímali. Já jednoho jen tak cvičně vylíhnu. Jestli potřebuje nějakou větší populaci nebo ne, když tak bychom ho frkli sem konc, anebo bychom využili tenhle novej výběh, který tady máme. Jo, tuhle DNA už taky nebudem potřebovat, no výborně, začíná se nám to docela krásně kompletovat. Velociraptor Comfort Above Threshold. Já si myslím, že už by snad. Zatím má 46% a roste to nahoru, právě se napil. Teďka tady skočí po nějaký koze, 100%. Jo, tady je, a ta už je tuhá, evidentně, takže on se jenom napapá. On ji možná killnul, pak se šel napit a jo, nádhera, go to fight? Volala, ano, T-Rex se nám tady mátí. T-Rex se nám tady mátí. S tímhle osnatým fešákem. Ten už má málo životů, což je dobře, já právě potřebuju, aby T-Rex vyhrál. Už se potácí, takže bude dorážečka, no. Má. Oh yeah, dobře to zakous. Křupl mu vás a je to tam. Právě by měl naskočit 2-2 Combat Victories, jakmile tenhle umře. Výborně, teď jsem slyšel nějaký mlácení někde. Aha, on mi tady buší do zdí. To není dobrý. Každopádně Ranger Team jdi to tady vyřešit. A sakra, on zdrhnul. Průšvih. Uspat. Ale mise je hotová naštěstí. Oh yeah. Confinement Studies. 2 miliony amerických zelených dolárků, které potřebujeme na rozvoj parku. Tak, tady opravu pořešíme úplně jednoduše, prostě ten fence zbouráme a jakmile on odběhne, tak máme vyřešeno. Structure broken, cože, aha. Tak tohle není vůbec příjemný. Máme tady sabotáž. A sabotáž se dá pořešit tak, že všechny ty brány prostě jednoduše poprodáváte. A nikdo vám neuteče. Tak. Ou, k sakru, tady je to docela ostrý. Tady žádní dinosauři už nejsou, myslím. Transmission incoming. Dobře, entertainment mission bereme. Jdeme do toho. A vyšleme teda Ranger Team, který by to mohl tady opravit. Look, here's the truth of it. The other divisions, it bothers them that they need us entertainment types. Aha, já pokud sem postavím bránu, tak ona je prostě pod sabotáží, takže prodat. To teďka vážně nepotřebuju a we are the rainmakers, the producers, the entertainers. We bring this place to life as much as the dinosaurs. Teď rychle potřebuju ty velociraptory sem a tohle odklidit. Nádhera. All right, so here's the challenge. What do people like to see? Something new. And that's a problem when the star attractions are all hundreds of millions of years old. So, we gotta give them something new.
Start by researching some cosmetic mods, and let's see what we can come up with. A surprise-a-saurus! These animals are serious creatures, and impressive as nature created them. Don't try and turn them into unicorns. No jo, ta se tady rozplývá, jak jsou tyhle noví dinosauři nádherní. Okay. Based on your latest research, we should be able to hatch some new dinos that reflect these cosmetic modifications of yours. Then we'll see if it was worth it. No já jsem zrovna parasaura jednoho dal vylíhnout, no. Tak aspoň uvidíme a release nám i Brachiosauruse. Wow, moc pěkný. Ale nemám ho s tím Savannah skinem. Jo, tak ten potřebuje velkou populaci, no. Průšvih. Takže já si myslím, že systém je restornutý, přesně jak psali, takže uděláme bránu tady, tady. Tady někde. A dám ji sem. Čím méně bran bude u masožravců, tím lépe. Ne, dáme decline a spíš si zabereme kontrakt u tady George Lamberta, protože teď potřebuji zase makat na security. Alespoň to tak vypadá, protože tady už se nic odmykat nedá. Když to u něj, ano. Jop. Kontrakt zrušíme teda u tohohle, protože to už fakt nepotřebuju a pojedeme jenom Lamberta, no. Ježíš Maria, no teďka musím makat na těch vykopávkách nějak. Nodosaurus jako novinka, no páni. To jsou mi věci. Tady bude další dlouhokrkej. Brachiosaurus se už jsme vlastně tady postavili. Počkat, jak to udělám? Odevřeme bránu sem. Oni se možná velociraptoři o něj postarají. A nebo to udělám ještě jinak, tohle prostě uspím. A bude to. Počkej, kde je nějaký tuhej dinosaur? Ajajaj, to bude někde tady. Chunkigosaurus. Ten je potřeba, aby byl v páru, ajaj, a tomu už klesá. Chunky. Tomu už klesá. Spokojenost, jak mě tady hodně brzo nebude mít svého kamaráda, tak začne zuřit. A to já právě nechci, aby začal zuřit. Každopádně tady dáme teda ještě bránu. Kde jsme bránu zbourali? Myslím, že tady, že jo. Close to dinosaur, no. Bohužel. Nic jiného mi nezbývá. Tak bránu sem postavím pozdějíc. O, 360 000, takhle se vydělávají dolárky. Ne nějakýma obchodákama a podobně, ale takhle, teďka musíme nastavit bowling, aby jel 10 spin za nějakou slušnou cenu. No, takže tu cenu můžeme natáhnout, protože furt je tam 900 lidí. Jo, berou to. Lidi to berou i za 80. Vydělává to 45 tisíc. Wow. Bowling je docela ostrej. Tak. Tady přemístíme tohle sem, on se s ním nakrmí T-Rex a jeden velociraptor mi sem utekl, což je špatný. Keep guest count. Udrželi jsme 5700. Zároveň si zadáme další kontrakt, pokud možno. A dáme George Lamberta. No já myslím ani Mysauru nemůžu vlíhnout, že jo? Mysaura.
Jo, můžu, já už ji mám, tak to je parádička. A Parasauroplus, toho už mám taky, akorát nevím, jestli mám 100% genom. Tady už bychom mohli zavřít tu bránu. No a jak ty budeš s tým? Málo forestu, jo, to si děláš srandu. Tak mu tady ještě přidám forest, no. Tady, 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 tady. Já myslím, že by měl být spokojený. Jo, už mu to roste, super. Hlavně nesmím dopustit, aby klesl grassland dolů nějak extrémně. A nepotřebuješ kamaráda, viď, stačí ti jenom jeden. Diplodocus taky stačí být jenom jeden, tak to je fajn. No a my bychom mohli zapracovat na tý Majsauře a Parasauroplusovi. Potřebuju jim tam dát Savanaxky, no to je všecko. To je jediná podmínka. Takže jim dáme savanu. A aby se mi vylíhli v pořádku, tak... Parasauroplus. Modifikujeme genom, dáme mu též savanu. A taiga tady ještě. Zajímavé. Aby to nebylo kdo ví jak komplikovaný. Jo. Tady už ho zaříz. Island rating 3.0, maintains. Tam mám asi maintains docela špatnej, co? Jo, mám velký. To by mělo dopadnout. Jo, aha, musí být 5 stárovej po dobu 3 minut. Tak to je trošku horší úkol, ale není nesplnitelný. Já myslím, že už bychom mohli dát request další. Prostě tu securitku teďka budeme muset zdrtit, co to jde, no. Takže dáme vykopávky. Tady to máme všecko kompletní, takže se přesuneme semka. Co tady máme? Krychtonsaurus a Cintosaurus. No a je dáme, to jsou další dva noví dinosauři, kteří by se tady mohli objevit. No a tady mám stejně jeden druhý výběh, úplně prostě prázdnej. Mohl bych je nějakým způsobem zaplnit, že jo? Jo, ty drobní masožravci, no jo, tady bych je mohl dát. Máme vůbec nějaký ty drobný masožravce? Já si myslím, že jo. Velociraptor s Tyrannosaurem už tam jsou. Ceratosaury máme taky. Jo, Dila a Deinonychose. Jo, tak tyhle dva bychom mohli zkusit vylíhnout tady. Tady do těch dvou výběhů. A já doufám, že to bude stačit, protože jako pokud... No, ale bránu jim tady dávat jako nebudu. Bránu jim tady nenechám. Že pokud bude sabotáž, tak by to bylo hodně zlý. Bránu dám spíš z téhle strany, aby jeli přes výběh jeho žravců, pokud tady nějaký bude, jakože mohl by být. Hele, já vyinkubuju dvakrát Dilophosaura, ten už je modifikovaný. Takže dáme jednoho i druhého. Já nevím, kolik jich je potřeba, ale mělo by to být v cajku. Tady ten Ground Herbivore. Asi zruším. A ty masožravce dám. I know that Dr. Dua is demanding, but she does have a point. The science division, well that's the foundation of why we're here. You've got to raise your reputation. Show her what you got. Maybe surprise yourself. Jasně, možná překvapím sám sebe a možná taky ne. No výborně, kontrakt je hotovej. Jsme připraveni vypustit nové dinosaury. Oh yeah, dobře. Takže. Jenže ona Majsaura a i Parasauroplus musí mít, myslím, kámoše nějaký.
Takže velmi rychle jim tady musím udělat nějakou vodu. A taky jim tady uděláme nějaké to krmeníčko. Trošku lesa, trošku travičky a budou spokojený. Alespoň doufám. A sakra. Ty majsaury musí být docela dost. That's what I call star power. Takže dáme Mysauru ještě dvakrát, minimálně. Parasaur, to vím, že ten taky musí být vícekrát. Po případě bychom je uspali, no. Our job now is to sell these new dinosaurs to our guests. This is must see BC, right? Tohle výborně, odemčelo se mi nové oplocení. Výborně, elektrický tohle, elektrický ploty. To jsem docela rád. Lol, a to už máme kompletní misi. Tak, asi jo. Takže to možná nemusím tak hrotit s těma novýma druhama a... You get results, and that is getting you noticed, trust me. So, I'm beginning to wonder, just who are you, and what do you want? Crazy of me, huh? Or maybe not. Tak, parádička, go to the fossils, to už máme. To už máme pořešený. No tak teďka jediný, co mi zbývá, je... pustit se do úkolu tady, nebo do mise tady security, ale ta se mi musí teprve odemčít, takže musím prostě teďka drtit. Musím teďka drtit kontrakty bezpečnostní divize, protože nic jiného mi teď nezbývá. No power outages, rating 5.0, což teď bude trošku problém, a releasenout 7 nových dinosaurů. To bychom měli zvládnout. Oh, k sakru. Kdo pak se mi dostal ven? Já jsem tady zapomněl releasenout toho Changiho. Průšvih. Tak, rychle oplocení. A zároveň musíme rychle uspat tohle fešáka. Tak, super. Vrtulníku leď. Tady vypustíme ty dva dila. Jo, pěkný řádí. Ne, nic inkubovat nebudem. Nádhera. Tak jo, chlup. Kluci ušatí. Já si myslím, že vás otevřeme bránu tady a otevřeme bránu tady. A tady určitě nebude herbivore, ale bude tady krmeníčko. Živá návnada. Já doufám, že tam teďka poběží. Jak tady bude koza, tak se tam rozběhnou hnedka. Tady ani není brána, když na to tak koukám. Což bychom mohli vyřešit teď. Super. Jo, jeden už tam běží. A druhej si taky dá říct určitě. Doufám, že stačí, aby byly jenom dva. Populačně je to v pohodě, jinak chtějí nějaký forest ještě, no ale tak. To budou mít, až vlezou semka. Ale oni ho potřebujou víc. Tak jo. Tak tady uděláme toho forestu malinko víc. A myslím si, že to by jim mělo stačit. Ten už tady zakous tu kozu. Ale ještě ne. Grassland mají obrovský. To bych jim mohl ten výběh ještě malinko skrouhnout. Ale lesa chtějí fakt hodně.
ten dám sem. Že Weaving platforma přesto dohlídne, alespoň doufám. Jo, Forest jim stačí. Aspoň něco. Tak. Tady bránu taky zavřem a... To by mělo být momentálně zatím všecko, no. Splnili jsme misi pro divizi vědeckou, samozřejmě i pro Izáka a teď už nás čeká jenom poslední mise pro bezpečnost, kterou musíme odemčit právě přes ty kontrakty. Tak jo, dámy a pánové, pro dnešní díl to bude všecko. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Jurassic World Evolution se budu těšit. Čau.